Já už se strašně těším na tu zmrzlinu. No doufám, že už mají teda otevřeno, Emo. To přece není možné, že by otevřeli už zmrzlinářství, když je taková zima. Já bych si teda zmrzlinu dal, ale myslím, že to zase něco vypráví. Ty jsi určitě chtěla jenom do hračkářství. Já vám přece nevyprávím žádný lži. Já jsem vám to říkala, byla jsem tady s mamkou. Podívejte. No a za chvilku mi ještě splníš 3 přání, ne? Nebo tak? Ty si ale hrozně vymýšlíš, Emo, někdy. Teď se prostě podívejte. Doopravdy, ten stánek tady je. Já si vezmu 3 velký kopečky. To je skvělý. A já si vezmu jahodovou a čokoládovou. Já chci okamžitě zmrzku. Ale Juliane, podívej na tu frontu. Tady ty všichni lidi, ty určitě stojí na něco jiného. V zimě přece nikdo nechce zmrzlinu. A doopravdy čekají na zmrzlinu. Ale možná tu někoho známe, tak bychom se k němu mohli přidat do fronty. Ne, Juliane, člověk se musí postavit dozadu. Proč? Já se chci taky postavit dopředu. A velkou zmrzlinu chci. Emo a Juliane, do fronty se člověk musí postavit dozadu, tak pojďte. Takže to teda musí být, ale před námi jsou určitě tisíce lidí. Musíme stát opravdu tady? No dobře, ale já se postavím před vás. To je úplně typický, Juliane. Postav se za nás. Teď je to nefér. Já jsem tady byla první. A já jsem byla druhá. No, tak to je mi líto, ale mě hrozně lepí boty a dozadu už nemůžu. Můžu se postupovat jenom dopředu. A Juliane, no tak tam teda zůstaň, no. Ty akorát otravuješ. Jak to dlouho ještě bude trvat? Už tu stojíme 10 minut nejmín. Já se tak těším na to zmrzku. A já vůbec nevím, jaký si mám vzít kopeček. No konečně. A to je dobrota. Juliane, pojďte. Můžeme si tamhle dozadu sednout. Tam není moc lidí, tak si tam tu zmrzku budeme moc v klidu sníst. Henko, Emo, počkejte! Stop! Co se děje, Juliane? My si teď už chceme sníst tu zmrzlinu, teď jsme čekali dost dlouho. Mě už to rozdává. A vůbec, dej mi tu zmrzlinu, já si to můžu držet sama. Ne, počkejte, Hanko, Emo, tady je had. Ale Juliane, určitě, co by tady asi dělal had, to je teda srandovní, fakt. Ne, pojďte se podívat, je tady opravdický had jako ze zoo. Ne, to je určitě nějaký trik. A já pak vstanu a ty mi zasedneš moje místo, viď? Co by tady asi dělal had? Teď to není žádný zoo. To nemůže být pravda. Kam zmizel? Musíme ho okamžitě najít. A to je teda otrava. Ale podívej, to zmrzlinářství má otevřeno. Co kdybychom se trochu osvěžili zmrzlinou a pak toho hada najdem? Co říkáš? No, tak dobře. Tak ten had teda může snad počkat. Tak co si vezmu za příchuť? Hanko, Emo, pojďte se podívat přece. Já vám nelžu. Jo, určitě, Juliane. A s váma je teda někdy taková otrava? A kde je ten had teda? To jsem si teda mohla myslet. Akorát nás napaluješ. To jsme se teda zasmáli. Ale teď se podívejte. Ty tu hlavu nevidíš? Podívej se. Kde myslíš? Tamhle? To červený? Oh, to je doopravdy had. Jestli je jedovatý? Já se v hadech vůbec nevyznám. Co se to tam děje? Volali tam nějaké děti o pomoc? To jsem taky slyšel, půjdu se podívat. A tahle zmrzlina, ta je hrozně chutná. Já mám čokoládovou. Tak to teda rychle sníme a půjdeme zase hledat toho hada. Přestaňte řvát, ještě se ten had vyléká. Co se tam děje? Hrajou si nějak? Nebo přičí o pomoc? Dobrý den, můžete mi vysvětlit, co se tu děje? Co to znamená? Had v nákupním centru? To jsem tedy ještě nezažil. 1, 2, 4 na centrálu. Máme tu exotické zvíře.
Ano, had v nákupním centru. Ano, okamžitě někoho pošlete. Tak děti, nebojte se, za chvíli toho hada někdo vyzvedne. Je nebezpečný? To si nejsem jistý. No počkejte, já jsem si ho chtěl nechat jako domácího mazlíčka.